vám jste stejný. To je Lenička, kolegyně Lenička. Smoke to third base, Kubica makes a play, goes to second for one, they turn two. Lení. Jsem manažer prodeje vlastně v ČES ESCO. Mám portfolio nějakých 250-300 zákazníků, které se vlastně starám a řešíme elektřinu, plyn. O 6.40 stávám, nějakých 7.50 jsem na parkovišti, takže 8 v práci. Když hrám doma, tak končím třeba o půl třetí a ve 4 jsem na hřišti. Ahoj kucí! Ahoj. Bylo to 1000 dortičků. Já si spíš na ten baseball chodím jako odpočinout od té práce, protože práce toho obchodáka, toho manažera prodeje není psychicky, bych řekl, jednoduchá, protože kolikrát se stalo, jako, že fakt ti lidi ti do toho telefonu nadávají prostě, jo, řvou po tobě a to se třeba děje prostě dvakrát, třikrát týdně jsem tam. To jsou kluci nejlepší začátky zápasu, víš? To je prostě, tady stojíš, nic se neděje. Když jsem začal pracovat, tak jsem začal trošku lépe hrát. Prostě měl jsem v hlavě, že musíme večerně prostě vyhrát, musím podat nějaký výkon. Teďka prostě pracuju a odpoledne vemu tašku a prostě jdem si večer pipnout. Opravdu jako ta parta lidí, ať už tady v Ostravě nebo v tom nároďáku, tak v obou těch týmech jako jsme si strašně sedli. A asi je to jako, co mě to drží, jo? Protože já si furt představuju, co bych vlastně dělal, kdybych to nehrál. Jako přišel bych z práce domů a seděl bych doma 5 hodin a pak bych šel spát. Teď jsem pod napětím. Teď je Kuba voják a teď je tady velký napětí na to třetí metě. Teď tady půjde o život. Oni věděli, že hraju, nepřišel nikdy nikdo. Pod napětím. Vždycky pod napětím. Už to Německo vlastně, ten Regensburg, to byl asi první zlom, kdy to kolegyně sledovali prostě. Jo, do toho jsem vlastně přijel zpátky do Česka a byla výjezdní porada. A vešel jsem vlastně do té chatky, všichni začali tleskat. Já měl jsem trošku jako na krajičku, bylo to hezký. A ten další zlom byl to Japonsko. Jo, kdy opravdu jako to sledoval, bych řekl, půlka Česu. Prostě jsem se vrátil a měl jsem v e-mailu spoustu zpráv jako od lidí z Česu, že jako super výkon, něco takového. Jo. Mé balonky s mým číslem, to jsme pak použili, kolik mě měl 40 další den. Další fotky vlastně, to jsem posílal na WhatsApp z Japonska. No, takže přivítání tady bylo hezký, no. Pro nás kluky z repre, co tomu dáváme opravdu jako hodně a řekl bych, že skoro všechno teda. Tak to udržitelný je. Samozřejmě mohli bychom to posunout zase asi o level výš, kdybychom prostě mohli ráno vstanout, jít do posilovny nebo jít na to hřiště a být tam prostě o 6 hodin víc, že jo. Ale děláme, co můžeme a baví nás to.